Já jsem dozrála do určitého věku, kdy jsem zjistila, že černovláska, vyzývavá černovláska, už není úplně to pravé ořechové pro mě, že je lepší, když budu vybrat seriózněji. Já jsem potkávala většinou muže s tou starou image, kteří byli perverznější a chtěli vyzývavou ženu, ale oni očekávali jako... Nebo očekávali, možná očekávali i víc v tom sexu. Já jsem toužila mít prostě to, někoho, kdo prostě chce něco víc, chce tu dušičku a nejenom takový to povrchní, to pozlátko. Kdy jste to úplně uzavřela, tady tu svoji kapitolu, co se týče právě erotiky? Tak já jsem ji úplně uzavřela, když jsem vlastně před 9 lety se odstěhovala do Brna za partnerem. Ale takové ty pokusy o návrat tam byly, určitě nějaké vystoupení jsem, nějaký strip show jsem tam jakoby udělala. Pokud se bavíme o pornografii, tak to nedělám 15 let, abyste věděli. Nikdo si myslí, že teda jsem skončila někdy před 4 lety nebo takhle. To jsem opravdu moc nedělala. Já jsem sice měla tu nálepku pornostar a měla jsem, ano, 5 porno Oscarů, ano, dobře, ale já jsem se hodně proslavila. Spíš jsem se medializovala, hodně jsem tancovala, dělala jsem erotickou show. Jaké jsou ty pocity, když máte takovouhle cenu doma? Já už ty ceny doma nemám. Já jsem je vyhodila. Já jsem z minulostí vyhodila absolutně všechno. Boty, šaty, já mám patery boty pouze. Opravdu, já chodím v šapkách, já jsem se tak uskromnila. Já jsem prostě měla krásné obličky, nové boty, drahé boty. Já jsem opravdu s tím šila do popelnice. Co se týče zamilovanosti, stydíte se třeba před mužem? Hrozně. Já jsem pořád stydlivý člověk, ale mě partneři i v soukromí říkají, to není možný. Pornohrečka, ona se stydí. A vlastně jsem byla v televizi, tak já prostě takzvaně splývám se sedačkou.